Tak to uděláme normální kontrolu. Asi jde okolo. Pošlej mi jít potom. Jo, už jdu. Co s tím pak měl spěchat, víš? A pak já se vysvětlím, on by tady jde. Tady je to, to někde. Ahoj. Hezky. Dobře. Jo, můžu se najít lajnu a jít, jo. Je to docela, nepříjemné, tak je to máš nahoře. Co tak to skočit? Jo. Kdyby byla? What does he do?